Čau ty lidi, vidíte u dalšího videa. A dneska to zase bude na hru Clash of Clans. Už to bude, myslím, že čtvrtý part, anebo třetí part. Tak přesně nevím, tak se moc omlouvám a dívejte se sami. A ještě vám jednou děkuju za neuvěřitelných 4 odběratele. Já vím, že to není až moc, ale je to docela hodně za 3 dny, nemyslíte? Je to úplně obrovský, já vám moc děkuju. Prostě to je úplně hezký, že mi takhle jakože podporujete a úplně jste hodný. Moc vám za to děkuju. Ale se vidíme, že nějaký protihráč zase se nás útočil a nevypadá to vůbec, a vypadá to docela špatně. A určitě budu mít i kvalitnější videa, jo? Jestli se to někomu nelíbí, tak jenom napište do komentu, jestli se vám to líbí ty videa. A když se to nikomu nebude líbit, tak změním kvalitu, jo? A bude to lepší, jenom stačí říct. A bude to lepší. Trochu to zrychlíme, protože dneska ještě jedu do Chorvatska jako na prázdniny a na prázdninách taky natočím určitě nějaký video, takže se nebojte. A je právě 8 ráno a odjíždíme v 10, takže ještě 2 hodiny. A to znamená, že ještě tak 10 minut budu asi točit. Nevím zrovna asi 10 minut, ale asi nějak tak. A pak to vypnu a budu prostě právě do Chorvatska. Jo? Ale asi tam nebudu jakože nějaký ty výlety a tak, ale určitě budu se snažit. A vidíme, že protihráč nás kolal a my jsme prohráli, no. Škoda. Takže mu to hezky oplatíme, jo. Protože my už jsme docela dobrá vesnička. A včera jsem vydal video, jo. Video jsem včera vydal. A já jsem v tom videu říkal, že už máme hezčí vesničku a že už ji máme větší. Počkej, kde to je? Tady? Revenge. A hezky mu to oplatíme, tomu Kulichráchovi. To má těžký. Já mu to oplatím za to, co mi udělal. Já vím, že prohráme, tak můžeme to zkusit, že jo? To prohráme, ale to nevadí, máme ještě víc pokusů. Doufám. Prohráli jsme, ne. To vůbec nevadí, že jsme prohráli, ježmaria. Mně to nevadí. A jestli si myslíte, že já hraju za kamerou, tak vůbec nebudu hrát nikdy, doufám, za kamerou. Protože já chci, abyste si to užili stejně jako já. Protože já na vás myslím a já chci, abyste si taky něco užili. A pak možná ve videu můžete slyšet takovou písničku, protože já jsem si to stáhnul, takovou aplikaci. Já možná do popisku dám tu aplikaci, abyste si to taky mohli stáhnout. A pak ještě akorát ten profil musím dát přes počítač. A to bude docela sranda, no. Ježišmarja, to bylo milé, no. Můžeme ho zabít.
Já myslím, že tady ten boj se nám asi povedl, ne? Mně se jako líbí ten boj. Klidně si ho přetočte, jestli vás to nebaví, jo? Mně to nevadí. Až budu mít víc než 15 odběratelů, anebo jako, jestli ještě budu mít, myslím. Teda, jestli je budu mít, tak já jsem už natočil jednu challenge, cibule challenge, a že jsem sněd 3 cibule, a jako je to tak hnusný, tak já ji chci vydat, ale že budu mít 15 odběratelů. Teda jako jestli vám to nevadí. A trvá to asi 12 minut, protože to se nedá snít 3 cibule za 12 minut, to prostě nejde. Ale nakonec jsem to sněd. Dali jsme to, jsme prostě nej. Yes, dobře mi. Dneska to bude kratší video, protože páč už jsem vám říkal, že jdu do Chorvatska. Jak bylo vysvědčení, tak jsem měl sami jedničky. A za to jedeme do Chorvatska, no. A určitě se někdo z vás ptá, do jaké chodím třídy. Chodím do 4. Zruším si tady to, už by to asi bylo všechno pro tady ten díl. Moc se vám omlouvám, že to bylo hodně krátký, protože já se úplně těším do toho Chorvatska a nevím, co dělat dřív. A ještě moc vám děkuju za to, že jste mi dali tolik odběratelů. To prostě není možné, že byste mi dali tak hodně. Ale děkuju. A mějte se krásně a užijte si prázdniny a čauky.